Dnes budeme společně prožívat bolavý příběh. My už jsme zkusili ledacos. Manželé Beata a Gustav mají velké starosti se svým synem. No, tak se mi zhoršily známky, no a co? Tady ta mladá barevná dáma si vašeho syna omotala kolem prstu, že? Já se tady dneska hádám po několika letech. Hádám se s tebou. Příčinu starostí se bude snažit náš tým rozluštit. Vy nejste normální. My můžem za to, že Tibor se změnil. Po známosti s tebou. Ty oni tady dělají úplné svatoušky a přitom oni Cože? Se o něj vůbec nestarají. Oni z něho mají prostě otroka. Pás musel sundávat z parapetu. Jakýho parapetu? Pravda bývá někdy jiná, jak se na první pohled zdá. Tibore, já se tě ptám znovu. Půjdeš s pravdou ven? Přátelé, přivítejme Beatu a Gustava. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já bych měl na úvod snad říct, že jste manželé. Asi vám to všechno klape, protože jste spolu neuvěřitelných 20 let. Máte 3 krásné děti, jednoho syna, ten je nejstarší, pak máte holčičky 2. Vy v poslední době, jestli se nepletu, máte problém právě s tím nejstarším synem. Ano. Který vždycky v rodině byl takový ten, který opatroval ty svoje sestřičky, byl takový vstřícný rodinným aktivitám, ale ono se to všechno změnilo. A zkrátka ten vliv vás na něho je téměř nulový, protože přestal s vámi komunikovat. Řeknete mi, co je tou příčinou, co si myslíte, že se stalo? Tak my to pozorujeme asi poslední zhruba půl rok, že se něco děje. Jo, člověk by možná to přisuzoval pubertě, ale to není otázka půl roku, že jo, to se muselo stát něco zásadnějšího, to jako pubertu prošel každý z nás, ale on prostě přestal mluvit, nekomunikuje s náma, o sestři se vždycky staral, byl jim takovým jako starším vzorem, byl pro ně vzor a teď jakoby ty holky byly vzduch, prostě a vůbec celá rodina jsme pro něj takové jako... Zavírá se, je sám, pořád sám a trošku nevíme právě, co s tím, no. Že... Málo jí. Aha, což maminky hned poznají. Málo mluví, já když se ho na něco zeptám, tak jenom udělá Zeptali jste se ho, takže jste se s ním My jsme chtěli, zkoušeli jsme to několikrát, ale prostě on jako by byl za sklem, prostě nechce s náma komunikovat. Prostě nemluví. Vůbec nemluví. Ne, prostě řekne, a jo, to by vás nezajímalo, něco jenom tak jako broukne nebo tak a zavře se a je sám strašně se uzavřel do takové bubliny, ze kterého nejde vytáhnout, ale takovej on nikdy nebyl. No je na vás vědět, že si nevíte rady, že jste opravdu zoufalí rodiče. Já samozřejmě budu rád, když na závěr toho dnešního pořadu se dozvíme všichni pravdu. Já jsem v očekávání. Nehledě na to, ale my jsme samozřejmě potřebovali ty nitky, jak jsem říkal, skládat. A my jsme se vypravili za Tiborem. My jsme ho zkusili vyspovídat, tak uvidíte, jak to dopadlo. Já vám ale nemám co říct. Rodiče prostě hledají problémy tam, kde nejsou. No, tak se mi zhoršily známky. No a co? To už přece dneska nikoho nezajímá. Teď nepropadám. Prostě mám priority trochu někde jinde. Moje priorita je prostě užít si mládí, to mám přece jenom jedno. Makat můžu celý život, ne? Rodiče tohle nechápou, protože když oni byli mladí, tak tady byl ještě komunismus, no. Oni si prostě nedokážou představit, že by nikdo nechtěl žít tak, jako žili oni. Chodit do školy, potom hned do práce, každý den od 9 do 5, já bych se musel zastřelit. Tak... Sami vidíte to i vy, že teda jsme se taky vlastně skoro nic nedozvěděli. No ale rozhodně vám toho řekl víc než nám za ten poslední půl rok, jo. To je, tak. Aspoň řekl celou větu dohromady, nemluví s váma jedním dvěma slovy jako s náma, no to je... Tak v tom to má kouzlo televize asi. Na druhé asi, straně, jo. My jsme chtěli zase něco víc. Ti naši lidé z našeho týmu zjistili jednu docela důležitou věc, která není úplně nová, ale je to záležitost stará několika měsíců právě, že si našel přítelkyni. Ale... O tom nám nic neřekl. No to... Tak... To...
To vám říkám teď já, je vidět teda, že jste hodně překvapení. No, on nám říkal vždycky všechno a najednou, to je, jako si myslím, v životě mladého člověka poměrně jako zásadní věc. A jestli už to trvá několik měsíců, že to není věc, já nevím, 14 dnů, tak... Není. Ale dřív nám, to by nám řekl normálně. Já, jestli vás to zajímá, tak já vám alespoň řeknu, o koho jde. No. Protože to je věc, která vás může vlastně potěšit na druhé straně, protože se jmenuje Veronika, studuje medicínu, což je hrozně fajn. Nám se podařilo dokonce Veroniku najít. Je na vás, jestli ji vůbec chcete pozvat, protože je to, nebo poznat, ne ani pozvat, pozvat ji budu já, ale jestli chcete poznat, tak je to na vás. Jo, určitě jo, protože každá informace, která... Jste sice natěšení, to je pravda, ale my jsme jí dopředu pro jistotu položili pár otázek, protože já budu teďka kulantní... no zkrátka podívejte se. Tibor, to je fajn kluk a nám je spolu dobře. Jeho rodiče, no tak moc o nich nemluví, ale z toho mála, co jsem slyšela, tak to není úplně nejlepší rodinka. Podle mě je tohle celé jeden velký bordel, já nechápu vůbec, proč do toho tahli televizi. Já si prostě myslím, že se jenom chtějí zviditelnit, to je celé. Podle mě se o Tibora prostě vůbec nestarali, ale teď nechtějí vypadat jako špatní rodiče, to je všechno. Já jsem právě proto, tak někteří tleskají, někteří teda vůbec netleskají a vy jste v šoku. Já jsem si studentku medicíny představoval trošku jinak. Jako. Proto jsme vám raději pustili tady tu její krátkou výpověď, no, abyste byli připraveni. Tak se, jako z naší situaci jako se v podstatě nebojíme ničeho, vzhledem k tomu, že se chceme Tiborovi dozvědět co nejvíc, tak jako jestli by se tím měla stát ona, no tak ať... Pozveme Veroniku do studia. Jo, ať sem přichází Veronika. Ať sem přijde, tak to uvidím. Veroniko, zdravím tě. Veroniko, já se usmívám, protože já mám dvě dcery. Jedna teda už je starší než ty, ta druhá je taky starší než ty. I já jsem si vždycky představoval studentku medicíny úplně jinak. No, to... To je pravda, ale zase na druhé straně to, jak člověk vypadá, neznamená, jaký je charakter. Já si moc vážím toho, že jsi přišla vůbec sem k nám do studia. To je strašně důležitý. Taky jsem říkal, a pro jistotu, ať to nepopletu, tak studuješ momentálně medicínu na lékařské fakultě, seš ve třetím ročníku, ano. To všechno sedí, mm-hmm. Ta škola tě baví. No jasně. Chceš být doktorkou? No, když se povede. Já myslím, že se to povede teda. No já máš doufám. Ambice, tak by to tak mělo být. Ale jestli teda ty informace, které jsem tady už řekl, když jsi byla ještě v zákulisí, jsou pravdivé, tak mi je potvrď. Tibor, je tvůj přítel? No, ano, je. No, jak jste se seznámili? No my jsme byli na jedné akci, já jsem tam dělala lékařský dozor a jeho kamuž si tam rozsekal hlavu, tak jsme ho tam dávali dohromady. Aha. To je zvláštní, tak vy jste ho dávali dohromady a to znamená, tak jsme ten se... den jste se dali dohromady. Tak jsme se takom potom bavili, když on tam tak ležel, tak jsme ho teda uklidnili. No, to je taková veselá kopa, koukám. No, tak musím tak. Být, musím. A jak je to dlouho, jako co jste, jak je to dlouho, co se znáte, nebo co spolu se stýká? Rok to je. Rok to je, takže jo. Rok už spolu chodíte no. Vlastně. Mm-hmm. Mm. Tak jako není to hned od začátku, že prvně jsme si psali, zavolal, jako sbíral odvahu, než teda mě pozve ven. Jasně. Jaký bylo to první rande? Tak on je takový, jako je trošku zakřiknutý, ale se mnou je úplně v klidu, jakože já nevím, co s ním mají za problém. Nevím, tak tady třeba... No protože ona ho nezná, jaký byl dřív, jako jestli teďko přijde v pohodě, tak nám tady prostě v pohodě nepřijde. Vlastně. To se nedivím, jako my dva za rodiče, tak taky nejsem úplně v pohodě. A teď nás vůbec neznáš! Jak to můžeš říkat, když nás vůbec neznáš? Já jsem slyšela svojeho dost, ano. Já vůbec jako nechápu, proč to sem taháte. A co je to? Jste se měli zamyslet sami nad sebou a ne prostě my, to svádět na něho. My jsme se to, ale moment, děvčátko, moment, jako. My ho vychováváme 17 let, 17 let s náma žije. Nějak žijeme jako rodina. Najednou on se změní, jo, a ty máš pocit, že z nás znáš a že my jsme udělali někde chybu? Já jsem o vás slyšela svojeho dost, tím to tečka prostě. A co jsi slyšela? No, to byste, co jsi slyšela? To byste,
To byste měli říct sami, jako. No, přiznat se nedělat takové, jako. No, ne. Najednou tady, že? Ne. Slušná, my chceme vědět, co jsi slyšela. Jo. Mám to vytahovat všechno? Odhalíme skutečnou pravdu. Ale najednou teda. Chcete být zajímavý. To za tom, takže že... za všechno můžu já, no, že jistě. Hoďme to na mě. Tak jako, no, mě je to taky jasné, no samozřejmě. Vás musel sundávat z parapetu. Z jakýho parapetu? Dozvíte se už za chvíli v Nebezpečných vztazích. My ho vychováváme 17 let, 17 let s náma žije. Nějak žijeme jako rodina. Najednou on se změní. Ty máš pocit, že z nás znáš a že my jsme udělali někde chybu? Mám to vytahovat všechno? No ano, protože my se za nic nestydíme. Já, Veroniko, budu strašně rád, když tady budou věci znít pravdivě, protože... No ano. Když už se tady vytahuje, když už tady vytahujeme nějaký problém, já musím znovu říct, pro rodiče se Tibor najednou změnil, dokonce se zhoršil ve škole, ano. Začal se jinak oblíkat, začal poslouchat jinou hudbu, no, straní se sestrám, celé tak rodině. Ale kdo se nemění, že to je úplně normální. Během půl roku, jako by se člověk takhle otočí. Během půl roku se takhle otočí. Že se něco s ním děje najednou, že? Vůbec jste si ho nevšimali. Počkej, neuklidňuj mě. Ne, kolik ti je? Co je vám do toho? No ne, že jako, že Tiborovi je 17, studuješ medicínu, tak asi stejně starý nejste. Ježiši, teď je to úplně jedno, no, není žádné děcko už. No jako děcko, no tak v 17. Ale on se už nechová jako děcko. No nechová se poslední půl roku, tři čtvrtě roku se chová úplně jinak. Tak a my jako chceme vědět proč. Lidi a ono se prostě to... mění. Ale lidi se mění, ale ne takhle rychle ze dne na den prostě. Já si myslím, že jste si prostě vůbec nevšimli, že nějakého syna máte. Ale... Najednou teda, chcete být zajímavý. To není pravda vůbec. To není vůbec úplně pravda. Kecáte. Já bych se nedivil, kdyby si ho stáhla prostě někam. Já jsem jednou... Dobře, tak jako děti jsou v pubertě, tak zkouší kouře. Já jsem našel papírky prostě takový ty v pokoji, takový ty normálně nabalený cigarety. Balí tabák. Normálně se do nich balí tabák. Já... Zeptali jste se na to Tibora třeba tady na ty věci? Nemluví. No, kdo by s váma mluvil, že? No tak ježišmarja, dobře, se jinak, tak jako... Tibor kouří? Tak jako kouří, no tak jako... Občas si to zahulíme, no. Jak jako zahulíte? Ježíš. Prostě travku. Jako, oh. Cože? Jako to má od tebe. Ale ty... proboha, vy to tak hrotíte, prostě to už... No, kdo, a jako... Kdo si dá jednou trávu, už automaticky feťák, jako, asi já to nemám hrotit. Ten kluk byl úplně v pohodě, měl výborný výsledky, jo, ve škole. S náma byl v pohodě, sestry, jo, normálně se o ně tak stará, učí proč, a najednou jako přijde s tím, že hulí trávu, jako? To jo. Ti přijde normální? Jo, ale protože vy nejste normální. Kdybyste... A v čem, ale? Oni v čem prostě nejsme dělat... normální? Tak to řekni, v čem jo, nejsme dobře, normální. Jo, dobře, fajn, já to řeknu. Tak to řeknu. Sama se totiž nedá bavit normálně. Co si to dovoluješ? Prostě oni tady dělají úplné svatoušky a přitom oni cože? Se o něj vůbec nestarají. Oni z něho mají prostě otroka. Doma prostě musí uklízet. Věděli jste vůbec, že se připravoval na nějaký zápas? Připravoval se půl roku, se připravoval na zápas, ale oni si jdou na večírek, že? To takže ne, musí hlídat. Ne, všechno v háji ale tak to prostě. Nebyl žádný večírek. Jasně. Dobře, těch zápasů bylo několik. Nebo když musel uklízet celý barák, když prostě sestřička měla oslavu narození. Jasně, ale a tam to byly otroka. Pracovní povinnosti prostě. My jsme museli jít na pracovní zkusku, museli jsme jít oba dva. A nebo mi říkal v Štědrý den, jestli si pamatuju, jak vás musel uklidňovat. Uklidňovat vás musel, když jste tam hystericky vás musel sundávat z parapetu. Z jakýho parapetu? Co to je? Já bych to chtěl malinko vysvětlit. A kde to bere tyhle informace? Z jakého parapetu? Já si to asi normální takové rodinné hádky, že? Běžná domácnost. Já se tady dneska hádám po několika letech. Po několika letech se tady hádám a hádám se s tebou. Protože jde o Tibora. Najednou prostě. Já teda musím říct jednu věc. Gustave. Gustave. Malinko bych vám nevěřil to, že jdete daleko pro silný hlas, teda musím říct, že slyším tu nervozitu. Rozumím vám proto, že vám jde o vašeho syna. Na druhé straně spolu nejsou 14 dní, přece jenom už se asi znají.
A já se musím zeptat na to, jestli tady ty věci, které zaznívají z úst Veroniky... Dobře, ale já to není... Na každém šprochu je pravdy trochu. Vždycky se to tak říká. No dobře, dobře. Tak jakoby z jakého okna skákala? No z normálního okna na Štědrý den prostě. Prosím. Z jakého patra skákala? Počkej, z jakého patra skákala? Ježiš, já nevím, prostě nevím, z nějakého patra na Štědrý den. Z nějakého patra na Štědrý den. Dva bydlíme roky zpátky, v přízemí. My bydlíme prostě v přízemí. My bydlíme v přízemí. A naše babička. Naše babička má dům bez balkónu. Ach jo. Já no. Jakoby, kdy jste si to povídali? No, nevím, to je jedno. No, ano, přesně tak. Ale tak jedno to není. Nedivil. Zase jedno to není. Jako, Veroniko, zeptám se naprosto legitimně. Bylo to v době, kdy jste si tedy zahulili a byli jste potom, tak říkajíc, veselí? A nebo to bylo v normální situaci, že se o takových věcech bavíte postupně? Tak i normálně jsme se bavili. Není to jenom jako, že jsme... Hned prostě z nás děláte feťáky. Ale ne, neděláte to. Feťáky, no tak promiň, tak jakoby... Ne, ale tak on se nikdy ani alkoholu nenapil a tohleto. A teďko Mariana jako? No, no ale kdybyste věděli, proč to dělá, že? Tak byste možná... Ale to chceme vědět celou dobu, proč? A neříkej nám, že... No protože má migrény. Kdybyste se zajímali, tak byste věděli, že má prostě chudák migrény. Ale tak to by nám snad jako... No já se nedivím, proč z vás dvou bych taky měla migrény. Já s dovolením, protože do toho se začínáme zamotávat migrénu. Chápu, tím lidi trpí a snaží se pomáhat samozřejmě sami sobě nebo druzím, pomáhají různými způsoby. Mě by zajímalo, jak to postupuje v tom příběhu dál, protože Veroniku, já jsem vás chtěl seznámit, to se stalo, zatím na sebe teda bohužel jenom křičíte, takže... No, tak jako zatím z ní nevylezlo takže, nic, co víte, bych co, jako... Já tomu dám ale rado. Zase ještě jiný příměr, protože ten náš tým pokračoval samozřejmě dál, protože ani Veronika nám moc nepomohla v tom začátku, ale chtěli jsme, aby zapadala do té mozaiky. A my tady máme paní třídní učitelku vašeho syna, kterou jsme pozvali, paní Danu Vosátkovou. Takže Danusko, kde vás mám? Dobrý den, přeju, dobrý den. Děkuji hezky, dobrý den. To je velice dobrý sympatická den. Paní, vy se asi znáte z třídních schůzek. Jo, jo. Asi to víte, že to je milá dáma. Paní učitelko, já vás poprosím o pár slov, jak vlastně vy teďka, když sledujete tady to povídání, poznala jste Veroniku, jaký je vlastně Tibor? No Tibor je vlastně velice milý chlapec, teda byl. Počkejte, velice... to mi chcete říct teda, to slovo byl je zavádějící. To znamená, on byl milý kluk a najednou se změnil. Takhle, já vám to řeknu takhle. On byl, když přišel před 3 lety do mé třídy, tak byl velice něžný, tichý a takový, jako bych řekla, docela romantický mladý muž. A asi tak před půl rokem najednou začal být úplně jiný, takový jako, jak bych to řekla, no, je apatický a látka, školní látka ho vůbec nezajímá. Jako vůbec? Jako, no, a to, jako počkej, kdyby to učení neexistovalo. A jinými slovy, třeba, jako, teď se zeptám, usne třeba při vyučování, nebo třeba, já nevím, nechodí do školy? To ano, správně, on dokonce některé hodiny vynechává, představte si. A tudíž se to samozřejmě objevilo na jeho prospěchu, na jeho docházce ze školy, že to... Takže vlastně, když to jenom tak porovnám, tak je to vlastně stejné období, to, co říká maminka, tatínek. Ano, a co říkáte... asi si tak rozumíme, je to asi víte, tak. Tady ale padlo, vy jste to slyšela teda, že trpí Tibor migrénou, že ho bolí občas hlava, že teda asi zřejmě si potáhne sem tam. No. Nemáte nějaký takový indicie? Třeba, no víte, jako... my jsme měli ve škole takový malý malér z pánských záchodků, byl cítit nějaký takový podivný puch, tak my jsme tam udělali kontrolu s mými kolegyněmi, my jsme tam šli, opravdu tam něco vonělo, ale záchody už byly spláchnuté, takže jsme žádný ohryk nenašli. Tak asi možná něco se tam dělo. To, paní učitelka v podstatě říká to samý, co my. Kreje se to prostě. Kreje se to. Já v tom mám jasno, nezlobte se, jakoby. To je jakoby teďko už jako zbytečný cokoliv dál říkat, to za to může... Takže za všechno můžu já, no, že jistě, to na mě. Tak jako, když no, se je to ale taky jasné, no samozřejmě. To po tom, co jsem viděla tady, to mi je taky jasné, že jo? Prosím. No, tady ta mladá barevná dáma si vašeho syna omotala kolem prstu, že? No. Já
A to je pedagog, a teď ho prosím tahne tam, kde je ona sama. Pro boha, ale co jste to zdali, že soudíte člověka podle vzhledu. To je pedagog, jako, který zná mládež. Tohle automaticky mě hážete jako do jedné skupiny, jako víte o mně vůbec něco? Co víte o mně? Hele, mě to, co vidím úplně dávno, tak mě vůbec nesvíče láska. Co ty víš o nás, že nás soudíš? Že my můžeme za to, že Tibor se změnil. Tibor se změnil po známosti s tebou. Dosvědčuje to i paní učitelka. Jo? My tebe nemůžeme soudit. A ty nás soudíš jakoby normálně. No, tak prostě to je v pohodě. Nevím, no. Jo? Takže... No, z jedné vody na čisto to známe. No. Vy se uklidněte, ano. Jako hejte, na mě nikdo z vás tady nebude, protože já jsem s nikým tady husy nepásla. No jasně, já nejsem žádná vidlačka taky. Přátelé. Respektuju opravdu všechny hádky. Výměny názoru, zkusme být alespoň slušní. Úcta přece jenom ke starším lidem, Veroniko. A kde to, když mě soudí okamžitě podle vzhledu? Veroniko, ale člověk by se nikdy neměl chovat tak, jak se chová ten druhý. Tak jestli si chcete zachovat dekorum, buďte tedy lepší pro vás. A? No, jestli to umí vůbec. No, to říká tady někdo, kdo tady uhláká na les, že? No. Já si myslím, že teď bychom byli na mrtvém bodě. Já navrhuju jedno jediný. Pořád mluvíme o Tiborovi. No. A bylo by fér, kdyby Tibor přišel, kdyby jsme se ho na to všichni společně zeptali. Souhlasíte? Jo. Tibor přichází. Tibore, zdravím. Zdravím. Posaď se u nás. Tibore, to zjišťuju, že jsem tam mohl mít klidně ještě místo, no dobře, tak já chápu, že jste spolu. Musím říct, že jste krásní mladí lidé, sluší vám to. Tibore, já budu hrozně rád, ale když se mi budeš dívat do očí. Co nám řekneš k tomu všemu, co tady dneska zaznívá? Proč se změnilo tvoje chování? Jestli je to tím, že tě ovlivnila tvoje milá Veronika? Jestli je to tím, že hulíte trávu? Já vám nemám vůbec co říct. Prostě jak nemáš nám co říct? Tak jako myslím si, že je dobrý nám něco říct a že ty seš jedinej, který nám má co říct. Já si myslím, že to je v první řadě moje věc, jak se chovám, ne? Tvoje věc? Zatím je ti 17, promiň. Jo. Zatím bydlíš u rodičů, zatím chodíš do školy a zatím si nevyděláváš. Takže... Já nevím, co chcete ode mě slyšet. No chci slyšet, kde je ten důvod. Tatínek se bude ptát s mámou. Podívej se. Ona tvrdí, že u nás je to šílený. Že maminka skáče z okna, že prostě ty nám div nesloužíš. Víte, je to pravda. Ale jako, a co? Prosím vás, vy děláte prostě všechnu domácí práci házíte na mě, já jsem jako ale váš otrok. Ale domácí práci, Tibore, to není pravda přece. Ale vy děláte jako kdyby holky neuměly vyluxovat nebo umýt nádobu. Ale prostě, dobře, proč to všechno musím dělat já? Ale každý dělá něco a ty to taky neděláš furt zase. Ale teď holky nedělají vůbec nic. Ale to není pravda. Jasně. To není pravda, ježiš, nejsou zas tak malí, aby nemohli něco dělat. No proč teda nic nedělej? No dobře, no tak tu malou nepošlu já jen vytírat, tak jako si párkrát vytřel, tak to je to, že jako tě nutíme do práce. No ne, vy mě prostě obecně omezujete. Čím tě omezujete? Kolikrát já jsem musel vynechat trénink, protože někdo musel zůstat s těma dvěma doma a hlídat je. Dobře, tak máme určitý pracovní povinnosti, to víš. Prostě někdy musíme jít oba do té práce. Tak párkrát si vynechal trénink, ale to není důvod k tomu, aby si prostě půl roku s náma vůbec nemluvil. Najednou takhle. Kdyby s náma mluvil taky, že? Já když do toho vstoupím, tak máma s tátou říkali, že všechno bylo naprosto v pořádku, že to byl no prostě takový střih, který se najednou stal. To během týdne si se úplně jako změnil, teď to přece... Já si myslím, že to vysvětlení je na místě. Jako přece věci se nevyřeší tím, že člověk mlčí. To se nikdy nevyřeší. To bychom tady nevyřešili ani jeden příběh. No, nechápu, proč tady vůbec má někdo potřebu něco řešit. Protože o tebe mají strach. Protože máme starost. Chápeš to? Prostě 17 let se chováš nějak
a pak střihem se začneš chovat úplně jinak. To ty bude, přiznej se, to není normální přece. A zamysleli jste se třeba, jak se chováte vy k němu? Pořád všechno na něj, ty se chováš není pravda. Tak, ty děláš to není to, pravda. Ale přiznali jste si něco z toho nežiješ, aspoň? To není pravda, to je jak ta skákající maminka, ježí z okna, to je nesmysl. Nech to fejzlat. To já... No ale jako... A prosím tě, řekl jsi to, Tibore, řekl jsi to, nebo ne? Řekl jsi to, nebo ne? To mě opravdu zajímá. No. Tak počkej, ty jsi to... Tak počkej, teďka kroutíš očima, jako já jsem říkal, dívej se lidem do očí. Aha. Dobře, tak jaký to s tím kouřením? Ona říkala, že kouříte jakože Mariány. No tak si prostě občas zahulíme, no. Občas, jako co to je jako občas? Ano, přesně tak, sportovec. A najednou začneš Mariánu, ničeho se s ní nedotknul. Asi to má nějaký důvody, ne? A my se právě jako jaký? Jaký? Prosím, Tibore, já jsem nikdy na tebe nekřičel, nikdy. Všechno jsme řešili v klidu. Ale prosím tě, my chceme vědět, ty jenom mlčíš. Prostě mám migrény, jasný, stačí to? Migrény? A byl jsi u doktora? Ne. Tibore, a jak víš, že to jsou migrény? Já vás zastavím, protože opravdu to nikam nevede. Ty jsi se zdráhal přijít sem do pořadu. Proč? Protože mi přijde hloupost vytahovat rodinný prádlo prostě tady na veřejnost. A není to proto, že se zbál, že náš tým přijde s pravdivou informací? Co byste jako mohli přijít? No tak myslím si, že tráva, to ještě není vůbec žádný důvod. No. Já vám nemám vůbec co říct, prostě já nemám co přiznat. Seš chlap? Tibore. Seš chlap? Ty jsi mi lhal? Tak co se děje? No myslím si, že zatím to vypadá tak, že Tibor lže nejen rodičům a vám, Veroniko, ale že lže nám všem. Tak co je s tebou? Já nechápu, o čem to mluvíte. No zatím to vypadá tak, že tvoje rodina je naprosto normální, že to není tak, jak jsi popisoval Veronice. Tak každý na to máme asi svůj názor, že? A jak je to s tvojí migrénou? No. No prostě mám bolesti, no. Bolesti, jak jsi na to přišel, to ti řekla ona ze třetího ročníku, jako na medicíně, ti řekla, tak že máš migrény. Tak cítím sám, že mám, ne? A jak víš, že to jsou migrény? Že to není z toho kouření třeba? Kouřit jsem snad začal až potom, co jsem měl ty migrény. A jak my to máme vědět, když s náma nemluvíš? Tibore, já se tě ptám znovu. Půjdeš s pravdou ven? Budeš chlap? Já se zeptám ještě jinak. Říká ti něco jméno doktor Václav Pálka? Sledujete příběh Tibora, který náhle změnil chování. On prostě přestal mluvit, nekomunikuje s náma. Kdybyste věděli, proč to dělá, že, tak byste možná... Ale to chceme vědět celou dobu, proč? A neříkej nám, že... No protože má migrény. Tvrdí, že za vším stojí jeho migrény. Lže nejen rodičům, ale že lže nám všem. Když si s tím neporodí moje tělo, tak žádná léčba tomu prostě nepomůže. Ještě mě víc doj***te. Nám se však podařilo zjistit nové šokující skutečnosti. Sledujte Nebezpečné vztahy. Říká ti něco jméno doktor Václav Pálka? Vůbec netuším, o čem mluvíte. Netušíš. Dámy a pánové, přivítejme pana doktora Václava Pálku. Pane doktore, zdravím vás, dobrý den, posaďte se u nás. Tibore, znáš pana doktora Václava Pálku? Záleží na tom, já si myslím, že ne. Ne, pane doktore, znáte ano. Tibora? Ano, byl u mě na vyšetření. A proč ty? Tibor má nález. Jaký je? Na varlatech.
Proto jsem mu také doporučil další vyšetření a hospitalizaci. Ovšem sebli správně informován, doposud na ní nenastoupil. Ale no, když si s tím neporodí moje tělo, tak žádná léčba tomu prostě nepomůže. Ještě mě víc do Tibore, počkej, Tibore, uklidni se. Počkej, co? Vaše tělo se zhoubným nádorem neporadí, samo. No jasně, Viktor měl úplně tu stejnou diagnózu. Počkej, ne. On byl úplně v pohodě, pak nastoupil na tu jejich kreténskou léčbu a úplně z ní udělali trosku. Ale přežil ani rok. A v jakém je to stádiu, nebo jako... Jako je to jako to hodně, nebo je to málo, nebo jako... Současná situace je taková, že jsme zachytili nádor v prvotním stádiu. No. Šance na vyléčení je velmi vysoká, ale je potřeba nastoupit na léčbu. Ale Tibor, teda Viktor, tento Viktor to měl, ten už to měl rozlezlý všude, tam bylo... A jak víš, že to u mě nebude úplně stejný? Na všechno jsme se informovali, ty jsi na úplným počátku. A dneska slovo rakovina v mnoha případech vlastně je úplně běžná nemoc, která se dá vyléčit. Jestli budeš házet flintu do žita, jestli se o tom nebudeš bavit jak s doktorem, tak s těmi svými nejbližšími, kteří tě budou držet, tak to je to nejhorší, co můžeš udělat. To si nám mohl říct, Tibore, ne? Přece... Proč jsi mi o tom nic neřekl? Ty jsi tady ze mě udělal úplného debila, jako... Takže první lžeš o svých rodičích, pak lžeš o svém stavu, jako děkuju. Proč nám to neřek, Tibore? Nevím. Nechceš se mámě aspoň a tátovi omluvit? Pojď sem, pojď k nám, pojď sem. Dobře, omlouvám se vám, omlouvám se tobě, omlouvám se všem. Jestli od zítřka nenastoupíš na tu léčbu, tak prostě už zapomeň na mě, už mi nevolej nic. Tibore, měl jsi toto zapotřebí? Měl jsi toto zapotřebí? Asi ne. Je to, co chcete slyšet, že? No, jistě, že neměl. Ono to celé nekončí, protože co je asi hrozně důležitý, aby nebezpečné vztahy, tak jak je to vůbec v tom názvu toho našeho pořadu, naší talk show, tak aby nebyly nebezpečnými, aby jsme pomáhali i těm dalším lidem, kteří se na nás dívají. A jestliže pořád mluvíme o našem týmu, který se snaží pomáhat, tak já si myslím, že ty vztahy by se měly stmelovat. Toto je sice krásný důkaz toho, že to lze, ale přesto všechno my používáme velice rádi a velice často detektor lži. Já si myslím, že poprosím o obálku, protože to je pro tuto chvíli hodně důležitý. Já moc děkuju. Příběh, který dnes sledujete, je mnohem zamotanější, než se zdá. My jsme se ptali, jestli jí záleží na Tiborovi, jako na životním partnerovi. Co zjistili naši detektivové? Tak silné lhaní ten detektor nikdy nezachytil. Dozvíte se už za chvíli v Nebezpečných vztazích. Tady jsou věci, které pomáhají, které prostě dokážou napravit některé situace. A já, když se na to podívám, tak věci jsou někdy bolavé, někdy jsou míň bolavé. My jsme se ptali třeba Veroniky, jestli jí záleží na Tiborovi, jako na životním partnerovi. Veronika řekla, že ano, a detektor lži to vyhodnotil, že říká pravdu.
Gustave, jako otce jsme poslali na detektor lži i vás. My jsme se ptali na to, jestli jste někdy vědomně zanedbával svého syna, jestli jste ho nějakým způsobem využíval a podobně. Tak vy jste řekl, že ne. A detektor lži řekl, že tatínek mluví pravdu, Tibore. Taky jsme se Gustava ptali na to, jestli někdy vědomně upřednostnil vlastně v tom vztahu rodinném tvoje sestry. A tatínek říkal, že určitě ne. A detektor lži opět řekl, že to je pravda. Víš, ono, když to tady tak člověk poslouchá, tak ono čelit rakovině, ono to fakt není snadný, ale když máš kolem sebe ty, kteří tě mají rádi, tak se to snáší všechno daleko líp. A říkám ti to sám za sebe, protože vím, o čem mluvím. Přesto všechno si myslím, že Tibor vlastně jako takovej se teďka stydí. Je to tak? Jo. Kdyby si to měl říct s tou celou větou, co by si řekl mamince a tatínkovi? Já vás mám strašně rád. Byť máš strašně rád rodiče, tak je tady jeden člověk, který ho teď momentálně miluješ. Té by ses měl omluvit, ale taky hodně. Předtím, než řeknu další výsledky z detektoru lži. Věru, mě je to všechno strašně líto. Já jsem fakt nechtěl, ale prostě to nešlo. Miluju tě. Běžte k sobě. Nestyď se. Teď vás všechny malinko uklidním, protože tak, jak Tibor nemluvil s váma, nám toho vlastně taky moc nedokázal říct. Přesto všechno napřed odmítl detektor lži, potom nám dokonce sám zavolal, že chce jít. Tak jsme se ho zeptali. My jsme se ho zeptali, jestli v posledním roce vědomě někdy lhal rodičům anebo své přítelkyni Veronice o svém zdravotním stavu. Odpověděl si, Tibore, že si nelhal. Detektor lži ovšem řekl, že nemluví pravdu. Prostě lhal o svém zdravotním stavu. My jsme se ho zeptali dál. Zeptali jsme se ho, jestli tím svým chováním se snaží vlastně chránit vás jako rodiče, potažmo Veroniku. A tam řekl, že určitě ne. Náš pracovník na detektoru lži ovšem řekl, že tak silné lhaní ten detektor nikdy nezachytil. A když vezmu poslední věc, na co jsme se ptali, jestli Tibor miluje své rodiče, tam nám Tibor neodpověděl, ovšem ten detektor lži to umí i z pocitu a chování a nemusel vůbec nic říkat, protože vás miluje hodně. Poslední věc, kterou chci vyřešit, abych měl klidné spaní, tak je Veronika, protože vy jste nezačali úplně správně. Takže myslím si, že podání ruky, třeba to bude jednou tchýně, třeba to bude jednou tchán, když si ho tedy vezmeš. Měli byste si
Měli byste si napravit ty svoje vztahy. Vám předávám kompletní zdravotní dokumentaci vašeho syna. Jsou tam všechny informace, které potřebujete, jsou tam všechny kontakty na lékaře, je tam i kontakt na pana doktora Pálku. S tím si určitě poradíte, protože je opravdu důležité, aby Tibor nastoupil na léčbu. Nebezpečné vztahy. Ten dnešní díl už opravdu končí. Dopadlo to úplně jinak, než jsem si já osobně myslel, ale zase musím pochválit náš tým a věřím tomu, že Tibor se svého problému zhostí na výbornou, že bude bojovat a že to všechno dobře dopadne. S vámi se loučím, přeji vám hezký večer a u dalších nebezpečných vztahů nashledanou. Tak vy dva hrdličky, ahoj. Mějte se hodně štěstí. Hodně štěstí.